Ahoj děti. Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná nula. Prázdný čtverec začneme prvním cvičením, které si otevřeme, je tady jednoduché zadání. Napiš budeme psát kolečka a číslice, to je hodně jednoduché, tak si nejdříve něco procvičíme tady na tom interaktivním cvičení. Tady na tom obrázku není vůbec nic, no tak to se dá vyjádřit jedině číslem 0. Nulou. Jedeme dál. Pět listů, tři lipové, dva javorové, takže počet vyjádříme pětkou. Tak, už víte, co máte dělat, které číslo má vyndat. Ukažte čtyřku. Výborně. Jedeme dál. Dvojka. Dvě muchomůrky. Pět různě velkých knih. Tři listy lipové. Tři mrkvičky. Nejdu moc rychle? Ne, ah, dobře. Jedna. Stačíte mi to ukazovat. Tři draci a Matý se k nás chválí. Tak pojďme do cvičení. Spočítáte počet listů, napíšete odpovídající počet koleček a vyjádříte počet číslem. Přerušte video a vyřešte. Tak to bylo jednoduché. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, Tři, čtyři, pět, koleček, pětka, krček, bříško a čepice, tři, listy lipové, jeden, dva, tři, trojka, hlavička, špička, pozobáček bříško. Tak a podíváme se na řešení. No já si myslím, že tady nebylo zase co moc splést. Tak gratuluju, pokud jste to měli správně.